Na přelomu října a listopadu se po dva dny vždy posetnění začalo kulturní centrum v České Třebové plnit lidmi. Ti si nenechali ujít každoroční vrchol taneční školy. Festival Podzimní doteky je už tradiční přehlídkou v České Třebové a v rámci toho festivalu mají diváci možnost zhlédnout velký rozpětí tanečních stylů. Během více jak dvou desítek tanečních vystoupení se na pódiu vystřídalo přes 300 tanečníků. Ti se představili například se styly jako show dance nebo street dance. Podzimní doteky jsou pro nás vždy ukončení a rozloučení se s choreografiema, s kterýma jsme celý rok jezdili po celé České republice. Jsem spokojená velice. Podle mě se nám to hodně moc povedlo. Doufám, že se mi to docela povedlo. Sice jsem tam něco zkazila, ale docela dobrý. No, moc jsme se na to nechystali, ale dopadlo to líp, než jsme očekávali. Mě to bavilo, hodně jsem si to užila, akorát, že protože to máme už z minulého roku, tak už jsme si to moc nepamatovali, ale jak jsme se to trénovali, tak už to teďka večer bylo lepší než ráno. Program obstarali všechny věkové skupiny účinkujících. Pro ty děti, juniory i dospělí je toto poslední příležitost si tu choreografii zatančit, takže teď opravdu už se to tančí jenom srdcem a bez toho soutěžního zatížení. S tím se reprezentanti taneční školy budou muset opět popasovat s příchodem nových bodovaných klání.